Takže zdraví vás, bez dalšího videa a tentokrát to bude video z hodně speciálního zápasu, kde dnes se koukneme formou vlogu na zápas proti Slávě proti Bayernu Mnichov, s tím, že teda bude to pro mě osobně strašně speciální, jakože se kouknu poprvé živě na fotbal ženský. No a fakt by mě zajímalo, jak to dopadne, s tím, že teda ještě částečně mám promítnout tady nějaký můj v uvozovkách odpolední život. A samozřejmě potom vám tady i promítnu něco málo z toho, jak dělám do časopisu, pak ještě jak stříhám video. No a pak se konečně koukneme na ten zápas. Doufám, že se vám toto video bude teda líbit. Samozřejmě pokud ano, hoďte na něj like, comment, odběr. No a samozřejmě hlavně nějaký ten likečík. S tím, že teda samozřejmě teď vám možná něco málo promítneme tady ze hřiště, no a pak samozřejmě se dostaneme k části, jak natáčím videa, jak je zpracovávám a tak dále a tak dále. OK, užijte si tohle video. OK, viděli jste před chvilkou úvod do tohohle videa s tím, že teda na tom hřišti jsme nějak extra nic nepředvedli. Takže jsem to prostě ani do toho videa nedával, no a tím pádem vám chci jenom tak jakože na rychlost ukázat, jak probíhá můj normální den, nebo takhle ze školy jsem vám nějak extra nechtěl nic promítat, protože přece jenom škola není úplně věc, kde bych měl prostě natáčet a ne úplně všichni by s tím mohli být v pohodě. Takže asi tak s tím, že teda rozhodl jsem se pro vás vlastně nějakým způsobem přiblížit můj den a takové probíhá můj poměrný normální den. Prostě se probudím ze školy, logicky tam jsem do třeba půl druhý, no a pak jdu domů, kde většinou se stříhám videa, samozřejmě jsem vlastně jinde nejsem doma, takže nebudu tady nic víc ukazovat než obrazovku u počítače, ani sám sebe nebudu nějak extra zaměřovat, aby tomu člověku, kterému to tady patří, nějak extra nevadilo. No a zpět vlastně tématu, když jsem doma, tak normálně prostě se stříhám video a dám ho na net, tady samozřejmě teď už ho vlastně si jenom vyberu a dám ho vlastně do stříhacího programu, kde ho sestříhám. No a to bude zrovna video na dnešek, pokud to teda stihnu samozřejmě, a mimochodem na dnešek myslím tím středu, takže vlastně tento vlog bude vycházet určitě trošku později, takže nevím, kdy to vyjde, ale určitě to nevyjde ve středu jako ten daný den, takže doufám, že to pochopíte. A už se mi to tady zčernalo a to bychom měli jenom tak jako k tomu videu, to tady stornuju a tady vidíte, že zrovna píšu vlastně článek do našeho časopisu Feather News, přičemž tenhle časopis dlouhodobě děláme s klukama, už každý měsíc to bude vycházet, no a vidíte, že tady pracuji na tomhletom, na této části, tady vidíte, že máme Feather News, máme, mimochodem na ten časopis můžete najít v popisku, ale pokud nechcete vidět jenom rozdělený tady časopis, tak klikněte určitě na ten první díl, který je tady. Je to vlastně Feather News za březen, tohle to bude za duben, který se právě teď dělá. No a budete to mít v popisku, akorát to musíte skopírovat ctrl-c a dá to tady do vyhledávače vlastně a dá tam to skopírování. S tím, že teda půjdeme dolů, a tady vidíte, že máme možnost, nebo tady máte možnost se stát členem a abyste vlastně se mohli zapojit do toho, takže schválně pokud máte zájem do tohoto časopisu se dostat, tak určitě napište, mě by to určitě nadchlo a byl bych moc rád, ale my se teda koukneme tady na náš první díl, kde máme něco málo, tady máme vlastně, co v tom všechno je. Máme tady úvodní stránku, teda pokud se to načte, a ano, načetlo se to až na to, že to není v tak dobrý kvalitě, jakož ještě máme trošku času, aby se to synchronizovalo, OK. A to je jedno, prostě tady máme úvodní stránku, to není tak důležitý, máme tady obsah a tady máme už článek o Metro Exodusu, nebo o hře Metro Exodus, máme tady Far Cry New Dawn, článek ode mě, Messi versus Ronaldo, nechtěl jsem tam nějak urážet jednoho nebo druhého, prostě celkově jsem psal spíš o jejich statistikách, můžete si to pročíst, mimochodem tady ty videa sem dáváme od jiných kanálů a tady vždycky dole naleznete vlastně od toho kanálu, který to je, aby jsme nenarazili na nějaký copyrighty nebo copyright strike, takže doufám, že to chápete, tohleto není samozřejmě moje video, tohleto patří kanálu Sports Videos MM. Takže určitě pokud vás tohle video zajímá, koukněte se na něj. Tak pak tady máme Davida Pastrňáka, opět můj článek, který má něco přes 500 slov, většinou naše limity jsou 500 slov na 14 ve Wordu. Pak tady máme Floorball, eSport, což psal jeden můj kámoš, samozřejmě všichni vlastně jsou mý kámoši ze školy. A pak máme tady něco málo o Mostu. Samozřejmě tady máme další díl. No a já vám ukážu čistě teoreticky, jak vypadá přibližně zatím náš tenhle ten díl. A pak už se nějak půjdu zbalit a půjdu na fotbal. Teda samozřejmě na tu Slávii logicky. A doufám hlavně, že nějakým způsobem stihnu i sestříhat to video. Protože pokud ne, tak pravděpodobně ve středu nevyšla cesta. Takže pokud nevyšla ve středu cesta, tak se prosím nedivte, ale důvod toho je prakticky jediný a to, že prostě nemám čas a radši se půjdu podívat na Slávku, než abych udělal video, protože
to video můžu udělat vlastně ze Slavie proti Bayernu Mnichov. Mimochodem, budu se snažit pro vás vybojovat drezy, aspoň dva, jeden pro mě, jenom tak jakože na památku a jeden pro vás do soutěže, takže uvidíme, jestli se mi to povede. S tím, že teda tady vidíte Feather News, nový měsíc, bude Neymar, bude ikonický Pavel Nedvěd pro fanoušky fotbalu, Sidney Crosby pro fanoušky hokeje. No a tady vidíte, že jsme trošku změnili naši vlastně vizuální stránku a samozřejmě ty články jsou o poznání delší. Tady mám zrovna rozepsanýho Pavla Nedvěda dělám, tady máme Sidneyho Crosbyho, NHL, Katovice, Anthem, máme tady Apex Legend, máme tady MVC Barcelonu, Oscary, všechno nejhorší. Prostě je toho dost a pokud vás to všechno zajímá, tak se určitě na to můžete kouknout. Mimochodem zavedli jsme tady i top 15 DJ 21. století, s tím, že na to se taky budete moct kouknout. No a celkově, pokud chcete na tohle časopis kouknout, anebo se do něho připojit, stačí napsat do komentářů a odkaz, kdybyste se chtěli kouknout na tyhle stránky, budete mít v popisku. OK, to by bylo teda asi ode mě všechno, já se jdu zbalit a snad to teda stihnu. OK, tak teď zrovna vyrážím na zápas mezi Slaví a Bayernem. Nejsem si jistý, jestli se to bude hrát v Edenu, podle mě asi ne, jelikož je to nějaký extra prestižní zápas na rozdíl. Prostě kdyby hrála Ligu mistrů proti Bayernu Slavě, tak to je vyprodaný a tam se ani nedostanu. Ale jsem rád, že aspoň takhle příležitostně se můžu dostat na takovýhle zápas, jako je prostě zápas, kde bude Bára Votíková proti Bayernu, kde už určitě musí být nějaká hvězda, i když se v tom fotbale ženským nevyznám. A tímto bych chtěl ještě jednou poděkovat za to, že můj klub, my tam totiž půjdeme za klub, že mě tam vezme, a za to děkuju všem, kteří to uvidí snad z našeho klubu, a tímto vás zdravím a ještě jednou děkuju. Fakt jsem vděčný, že se na to můžu i takhle jen tak podívat. Hej, už jsme na stadionu a tady se rozcvičují tyhle ty dámy. Dámy, ženy. Bayern. Já jsem si měl udělat nějaký tričko. Sub me on YouTube. Subscribe, díky, díky, páj. Mistry se nedostala ale o dost dále než do čtvrtfinále. Stejně tak jako Slavia. A mají oba z dnešních soupeřek šanci se vůbec poprvé dostat do semifinále. Takže vlastně co se týče zkušeností, tak je to zhruba 50-50. Ale určitě asi Bayern to má lepší názorní zkušenosti. Ale uvidíme, každopádně pevně věříme našim hráčkám do dnešního utkání. Jinak vlny se hájí o Bayern Mnichov. Zůstaneme tady ještě před zápasem, ne? Jako co, se těma bude zakopat? Jo. Kamo, dáme fotbol, čo nevím, ne? Okej, okay. Hele, já umím německy a oba dva umíme česky, máme šanci. Radši bys zůstal z čarty. Asi Begovič. No, asi tak. Tamhle na té druhé straně osamě vole fanoušci Bayernu Mnichov. Jaký
Number 33, Barbora Hodíková. Číslo 4, number 4, Kila Liza Šema. Číslo 6, number 6, Kamila Dubcová. Jo! Dubí, vole! Číslo 9, number 9, Eva Bartoňová. Číslo 13, number 13, Jitka Hlastáková. Tato bude mít večer hodně pil. Číslo 14, number 14, Melissa Aslanbekaně. Number 6, Lynette Berenstein. Číslo 8, number 8, kapitán Kařinu, Melanie Lupoc. Číslo 9, number 9, Jovana Damjanovič. Edgar je fakt se uklidní. Budem, bylo to hrozný. Já to dítě tam! Rad. Fakt, kde ještě dává. Pojď nahoru, nahoru. Nahoru. Thank you.
Tady má někdo auto. Já mohu rychle říct, že tam bude Franta. Vstupuje také hráčka číslo 9, to je Jovana Damianovič. Místo té nastupuje číslo 23, Mandy Eisleker. Ale tenhle gol je blbej, jelikož je blbej. Mám natočený i ten gol, i ten save. To je fakt, mě Bayern na těch tačil celý první poločas. Ty krásu! Je, more! Jde proti klobásy. Hey!
Takže vidíte, že jsem si to fakt užil. Už je druhý den, což taky můžete vidět i na počasí, protože přece jenom v Edenu, když to začínal ten zápas v 18.35, ještě v tu dobu bylo fakt hezky. Teď už moc hezky není, je docela bídný počasí, i zima, která mimochodem byla i včera, až na to, že dneska se to trošku prodloužilo na celý den. Ale tak naštěstí nějakým způsobem se to dá pořád, se to dá na mikinu i na kreťásky, takže pohodě. S tím, že teda tohle video asi ukončím tím, že jsem vám strašně chtěl poděkovat za všechnu tu podporu. A tohle to bylo víceméně jako hodně speciální video, který jsem v začátku chtěl vydat jako nějaký speciál za něco, ale se na jednu stranu jsem si řekl, že by bylo lepší to vydat prostě co nejaktuálněji, ale stejně to vydám později, protože s tím videem si chci dát nějakou práci, aby se to dostalo i k více lidem, protože přece jenom jeden moudrý člověk mi řekl, že kvantita není kvalita, takže určitě na to budu trošku myslet, zvlášť u tohohle videa, protože chci, aby to bylo hodně kvalitní a doufám, že se vám bude líbit, s tím, že teda viděli jste tam hodně zajímavý momenty, pro mě to byl strašný zážitek, jelikož hodně z vás to překvapí, ale byl jsem poprvý na fotbale live, což ještě k tomu přidalo, že to jsem byl prostě poprvý na ženských, což je taky hodně speciální. Ale jsem rád za to, že jsem se tam mohl dostat, proto bych rád poděkoval všem lidem, kteří se na tom podíleli z mýho klubu. Za to vám strašně moc děkuju takhle do videa, i když někteří se na to kouknou, někteří dost pravděpodobně ne, většina spíš ne, tak jako tak vám chci za to strašně moc poděkovat a doufám, že se to k vám dostane. No a já už to si nebudu natahovat, děkuju, že jste se na to video koukli, doufám, že se kouknete i na další a více na gameplaye prostě z nějakých her, ale prostě i takovýhle speciální vlogy mě baví, i když nejsem úplně nějaký typ člověka, který by uměl natáčet vlogy, ani nevypadám nějak skvěle na to, abych prostě dělal nějaký různý vlogy jako z modelingu a takovýhle hovadiny, prostě však to víte, ale jsem rád, že jste se na tohle video koukli, nezapomeňte hodit like, nějaký ten komentář, samozřejmě i odběr se zvonečkem, bych byl strašně moc rád, kdybyste tam zanechali sdílení, bylo by to všechno strašně super. A okay, tohle teda bude ode mě všechno. Uvidíme se snad i u dalších videí, konkrétně zítra v pondělí, teda jestli to vydám v neděli samozřejmě, tak v pondělí se těšte na fotko a snad se uvidíme i u jiných videí, nejenom u fotka. Takže čau.